Zdravím vás, dneska se podíváme na tyto dva krasavce. Samsung Galaxy S22 a Samsung Galaxy S22 Ultra. Krom samotného telefonu je v balení také nabíjecí kabel s USB-C konektory na obou stranách a otvírák na SIM slot. Síťový adaptér v balení nehledejte. Buď to použijete ten, který už doma máte, anebo přikoupíte nový. Oba telefony podporují extra rychlé nabíjení pomocí až 45W adaptéru. Pojďme se teda podívat na designové prvky a celkové zpracování telefonu. Začneme s S22 Ultra. Oba telefony mají moderní AMOLED display, ve verzi S22 je to 6,1 palců a u verze Ultra je to 6,8 palců. S čitelností obou displejů určitě nebudete mít problém ani na ostrém denním slunci. Oba dosahují extrémního jasu. Oba telefony chrání jak zepředu, tak i zezadu Gorilla Glass, který zabrání poškrábání a možná i lehčímu pádu. Ale já bych určitě zvážil variantu nechat si na prodejně nalepit ochrannou folii a vybral nějaký dobrý kryt. Záda obou telefonů jsou v líbivém matném provedení a kromě klasické černé a bílé je v nabídce celá řada barevných variant. My jsme na testování dostali třeba tuhle zajímavou fialovou. Celá řada S22 je chráněna standardem IP68, který zabraňuje vniknutí prachu a také se nemusíte telefon bát ponořit do vody. Když se bavíme o prachu, tak se připravte, že u modelu Ultra na zadní straně mezi objektivy se vám prach občas bude držet. Je to kvůli tomu, že jsou trošku vystouplé. Obrovský displej u verze Ultra je na bocích zaoblený, ale telefon celkově působí hranatěji. Já osobně třeba preferuju více zaoblenější design, ale rovný displej u verze S22. Teďka se pojďme podívat na technické specifikace. Oba telefony jsou vybaveny stejným procesorem Exynos 2200. V základu najdete v řadě S22 8 GB RAM. U modelu Ultra máte na výběr výkonnější variantu 12 GB. Důležitý parametr u výběru je kapacita vnitřního úložiště, protože ani jeden z modelů nemá možnost rozšíření paměti o SD kartu. U modelu S22 volíte mezi 128 a 256 GB, u verze Ultra si lze připlatit za varianty 512 GB nebo 1 tera. Z 0 na 100% jsou telefony nabité za něco málo přes hodinu, což je velmi příjemné a taky mě potěšilo, že mi telefon ukazuje čas do plného nabití. Baterie nám při testování bez problému jeden den vydržela, a to i při náročnějším používání. Teďka se pojďme podívat na to, co lidi hodně zajímá, a to je fotovýbava. Kromě 50-megapixelového hlavního senzoru má model S22 i ultraširoký objektiv 12 megapixelů a trojnásobný teleobjektiv 10 megapixelů. U modelu Ultra najdete bohatých 108 megapixelů v hlavním snímači a navíc oproti S22 i desetinásobný teleobjektiv. A už tak dostačující přední kameru, pěkně zabudovanou do displeje, výrobce nabustoval na 40 megapixelů. Sada foťáků umožňuje fotit od makrozáběru přes širokoúhlé až po telezáběry a nepřekvapí vás tak žádná fotografická situace. Zajímavostí jsou profi režimy, a to jak pro fotografii, tak i video, které vám umožní nastavit si parametry jako rychlost závěrky, vyvážení bílé nebo manuálně ostřit, dokonce i s funkcí focus peaking. Pokud si chcete s fotkami vyhrát do detailu, telefon umožňuje fotit do formátu RAW. Asi jste si všimli, že modely Galaxy Ultra těží z tradice Galaxy Note. A to nejen velikosti displeje a výkonem, ale taky vestavěným stylusem. Oproti minulé generaci má stylus zrychlenou odezvu a tak je psaní a kreslení s ním velmi příjemné. Moc se mi líbí možnost psaní rychlých poznámek na zavřený displej a taky se mi osvědčila rychlá orientace ve výkresech nebo třeba v tabulkovém editoru. Telefon vám tak umožní zůstat aktivní i v terénu, pokud to třeba vaše práce vyžaduje. Další zajímavé využití je také jako dálková fotospoušť. Je jasné, že se tady bavíme o nejnovějších top modelech od Samsungu. Nadstandardní hardware spolu se zaručenou softwarovou podporou na 4 roky vám zaručí, že se v blízké době nebudete muset poohlížet po jiných telefonech. Moc se mi líbí pestrá fotovýbava. Za každých světelných podmínek uděláte dobře vypadající fotku, kterou můžete hned sdílet. Efekt rozmazání funguje výborně jak ve fotce, tak i ve videu a video je velmi dobře stabilizované. Novinka, která mě ale nepotěšila, je změna stylu vibrování. Co to znamená v praxi? Pokud ho máte v ruce nebo v kapse, rozdíl asi nepoznáte. Pokud ho ale máte položený na stole, vibrace nejsou tak výrazné a může se stát, že hovor přeslechnete. Líbí se mi rychlost nabíjení, jen je škoda, že výrobce nezahrnul adaptér do balení. Který z těchto modelů bych si vybral já? Model Ultra je jeden z nejvýkonnějších a nejvšestrannějších telefonů na trhu.
a je to výborná volba pro někoho, komu poslouží jako mobilní kancelář. Mně osobně se ale strašně líbí verze S22. Nabízí srovnatelný výkon a podobné parametry fotoaparátu, ale ve velmi příjemném kompaktním těle. Samsung se s řadou S22 nepustil do žádných radikálních inovací, ale udržel si zlatý standard svých vlajkových lodí a své příznivce tedy nemá v čem zklamat. Doufám, že jsme vám s výběrem aspoň trošku pomohli a budeme se na vás těšit u další recenze.